Čauky lidi. A i v této těžké době, ke je válka a, a čo je ještě horší, jsem nemocný, tak já jsem tady pro vás. A aby jsem se vyjádřil na téma mé hospitalizace, zkrátka udělalo se mi blbo. Nejprve zrušili mi EET, potom řepku do nafte, Hnojiva dochází, nikdo mě neposlouchá, chtějí mě zavřít a nikdo mi neřekl ani sorry. Jako. Takže komu by se jako neudělalo blbo? Takže já jsem šel do nemocnice zkrátka, udělali mi tam nějaké vyšetřování, opět vyšetřování mé osoby, měl jsem nějakou nažloutlou pěnu kolem puse. No a si se tam bude muset vrátit, protože zase se mi dělá nějak blbo, tak. Kdybyste mě chtěli navštívit, tak můžete, budeme asi na interně, možná potom mě předají na, na lůžko vedle do budovy, na pankráci. Takže to je tedy k mé hospitalizaci, ale pojďme na důležitější téma. Nedůležitější, ale také ošklivé a to je válka na Ukrajině, ta krize. Já už opravdu nemůžem se dívat jako ty západní lídři jsou neschopní a on, oni prostě nevědí, jakou, jak tu krizi na, na Ukrajině vyřešit. E, u nás se už prosím vás zakázala ruská zmrzlina. Bude ukrajinská zmrzlina. Já čekám, kdy přijdou na řadu ruské vejce, e, ruské kolo a, a, nebo ruská máša Michala Davida. Samozřejmě ten má takový kšeft s těmi kompotami v peny, takže, takže jako jeho to netrápí a určitě dostane každé peny. To je A nikoho nezajímá, že já už nemám řepku a že už... Ne, promiňte, se špatně, já si musím dát prášek. Omluvte mě. Tak, už to v pořádku to bude. Takže já bych se vrátil k těm Rusom. E, já se opravdu bojím, že zmizí z našeho života třeba, třeba obrus, nebo bruska, oprus a podobně. A nejen to mi drásá moje velké srdce, nebo já jsem míromilovný člověk a o, pravdu musím se vrátit k těm zoufalým cizáckým lídrům, jako je, jako je ten francouzský makaron, německý ten ex Gerhard Schröter, kterého jsem mimochodem chcel do správné rady Agrofertu, ale Putin mi ho vyfoukl, takže ti všetky prosím vás marně volají carovi a, a volají a prosí ho, aby zastavil válku a on se směje, samozřejmě, on se směje. A jak by ne, ruský agent KGB zkrátka nepozře francouzskou bagete křupavou a rozhodně ne německé bratvůrste, ani náhodou, ani československý agent HTB. ne, Brl. Takže já jsem se rozhodl, že válku zastavím já. A už teď jako vím, jako zkrátka, že za to dostanu tu, tu noblovou cenu míru, stejně jako velký mírotvorci přede mnou, jako, jako třeba Arafat. Takže já zastavím tu válku, prosím vás, jedním telefonátem. Jedním, jako vždycky. A hned. Zase není čas, opravdu ztrácet čas, Každá minuta jsou ztracené životy, v nejhorším případě dolary. Takže opravdu já musím říct si, že mám pochopitelně mobilné číslo na Putina. Ano, stejně jako Michalkou, stejně jako um, Ovečkin nebo Jarek Nohavica. Mám mobilné číslo do krytu. Je to krásný kryt, 150 metrů pod zemí, tam je to urobené jakože, jakože věrná, kopie, věrná kopie Kremlu. Já ho mám uloženého samozřejmě pod tajnou zkratkou, kde to je? VNAHS, neboli více než Hitler a Stalin, což on je, tak to si to přál, tak jsem si ho uložil jinak. Samozřejmě já umím výborně rusky, takže budem hovořit rusky umím rusky skoro tak dobře jako česky, takže kdybyste mi nerozuměli, tak, tak rozumíte. Tak, už volám. Aha, tak on už má obsazeno. No, tak to jestli nevolám pozdě. Jsem doufal, že zabere, že zaberete můj telefonát. A už to pípá, už jede. Dobre. Čest trudu, čest trudu Vladimír Vladimirovič, priveď velikomu vožďu, velikomu vožďu, velikoj Rusy, voď váš tovarišť, rukovodil u KGB pod kličkoj, pod kličkoj Češko je i Andrej, čest trudu. Uh, Uvažujeme, Vladimir Vladimirovič, u uh, mě k vám uh, předložení po okončání vojny. Vojsko uh, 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 spec samozřejmě. Nakonec, kdo to konstruktivní? Řekněte, Tubareš Andrej, co u vás je pro dle mě? A pusť on budět bolšim, Uh, jestli vy zakončíte operaci v Ukrajině, uh, já uh, predlagaju vám teritorii u Čechy. Uh, žiteli je teritorii všechda uh, blagoskloné odnosili se k vám je, je strategie Česko rozpoloženě vygodno dla vás, vygodno. Uh, je tomu, vy budete držet v úzdě uh, uh, v šivu, ne v šivu, v, západnou Evropu, jo, je interesno, jaká je to teritorie? No ten bolen je v Čeky, vše jsou hlasny. Uh, je to, že Brno. Je to, že Brno. Brno. Podržte, tu baruši Andrei, já podívám, je u naší karty. E to není zde. No ano, u nich tam, tam šalina a bolek soup. Ty směješ se jí nadomnou. Votrujúj raz. V poslední raz vy obešali pobítit na výborech a manipulovat referendumem o východě vaší strany z Eurosojuza a Severoatlantický alians souklasno našim kartam, brno, nesusčet vůjeď. tak, tak teper ty predlagaješ mne nesusčet juši gorot, ty pulvil měňa, Andrej, i o raz, já nedáju tretějgo šansa. No, tak dámy a pánové, já myslím, že, že jsem ho dostal a že to je zařízené a že jsem to zase všechno dojeba, do, dojednal, Ne? Çavuk yalıydı.